Posloucháte Přepište dějiny, týden se s týdnem sešel a máme tady další díl, než se jako tradičně do toho pustíme, tak nějaké technické hlášení. Protože to je na ten duben dlouhé, tak to vezmeme rychle. Rychle a rázně. Dneska večer jsme v Chebu, ale myslím, že je vyprodáno. Tak, rezervováno. Takže se dnes těšíme do Chebu a teď už ten duben. 3. dubna se vyskytneme v Hradci Králové, 6. dubna v Olomouci na festivalu Jeden svět, 10. dubna v Hejnicích, tam to bude v klášteře, 24. dubna, kdybyste měli náhodou cestu kolem, tak jsme v Bruselu. Čistě náhodou. Čistě náhodou. Máme rádi ty jako rozpory nebo ty protiklady, tak po Bruselu 27. dubna jsme v Malých Svatoňovicích. O, já myslím, že to bude hezké. Tak. Jak Brusel, tak Svatoňovice. U Malých Svatoňovic vím zcela přesně, o čem to bude. U Bruselu si nejsem tak jistý. Češi a Evropa. Typu Čapek. Čapek. A Evropa. Asterma. Tak to jsou naše aktuální dubnové výjezdy. Uvidíme, kde se všichni uvidíme. Každou středu nás můžete číst v deníku N. Všechny tři naše publikace jsou k dispozici a zatím nejmenovaná čtvrtá se chýlí někam na září. To zatím nebudeme blíže specifikovat. A děkujeme podporovatelům na Hero Hero a nebo platformě Gazetisto. Díky moc. Já jsem si říkal tak trochu nespojitě, jestli se nepodívat po čase třeba na nějaké dějiny spojené s literaturou nebo spisovateli. Mám ten památník písemnictví nějak přirostl k srdci. No, růstá, řekl bych, přirostla v růsta. A zároveň zůstaňme u historické logiky. Dnes máme 27. březen a když se podíváte do roku 1929, tak se ocitnete v radikální situaci komunistické strany a v takzvaném manifestu 7. To je 27. březen? To je 27. březen. A tušíte, kde to napsali? Kde seděli toho dne těch 7 spisovatelů komunistických? Nevím, kde seděli, v seriálu Gotwaldci to podepisují někde v kavárně Slavie. No právě, ale jako když se podíváte, že ten manifest vlastně vznikl jaksi z iniciativy Ivana Olbrachta a druhou signatářkou je Helena Malířová, což je v tu dobu partnerka. Že by seděli u Olbrachtu doma. Což znamená, že by seděli ve vile Antala Staška v Krči, což je na konci naší ulice. Jo, jestli to chcete ještě. Chodím denně venčit kolem čokla. Mezi památníkem národního písemnictví a bydliště Martina Gromana máme říkám, manifest 7. Tak jestli to snovali tam u nás na konci ulice takhle. Tak každopádně máme takové hezké půlkulaté výročí. No, tak se odvineme od manifestu 7 k tématu spisovatele a politika. Spisovatele a politika, spisovatele 20. století, spisovatele a velké zlomy. Uvidíme. To bude pěkný. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Jaroslav Kvapil začíná sepisovat vlastní prohlášení, které by mělo vytvořit tlak prostřednictvím těch intelektuálních elit na české poslance. Išel jsem odtud nejprve na Jiráska. Prosím vás, kdo pak na nás spisovatele dá? Ti páni si udělají, co sami budou chtít. Vyvětrat se ve straně musí, nebo se v tom hnojníku zadusím. Na vás je, abyste projevili svou vůli k nápravě v komunistické straně, znovu obnovení její síly. 25. května sešli se čeští a slovenští spisovatelé poprvé v osvobozené vlasti. To, co vy spisovatelé teď děláte, nezlob se, ale tomu nerozumím. Sešli se, aby pojednali o úkolech, před které je stavějí kulturní potřeby národa. Kéž bychom byli svědomím svého lidu, neboť věřte mi, obávám se, že jsme jim nebyli již po více let. Spisovatelé se funkce svědomí národa domáhali v těžkých dobách, kdy zdůrazňovali právě svou důležitou funkci ve společnosti. Ale ten obraz podle mě je nadsazený a zgruntovaný. Zahajuji druhý sjezd československých spisovatelů ve jménu života, pravdy a krásy. Zmlčí-li pravdu kdokoliv jiný, může to být taktický manévr. Smrčili pravdu spisovatel lže. To je na pohled silácké a odvážné. Tím si sjednává už napřed alibi. Jestliže my tedy poukazujeme velice otevřeně na některé nedostatky, asi nám záleží na tom, aby se ta společnost těch nedostatků zbavila. Klíma, Lím a Vaculík byli vyloučeni z komunistické strany. Pavel Kohout dostal stranickou důtku s výstrahou. S Milanem Kunderou bylo zahájeno disciplinární řízení. Svaz československých spisovatelů byl institucí zřízenou jakožto propagační instituce režimu, která měla ty spisovatele především hlídat. Jsou si tedy vědomi toho, že vždycky pravdu nemluvili. Já nevím, v které fázi toho sjezdu Hendrich se rozčilil, opustil sjezd a řekl tak a všecko jste prohráli. Přepište dějiny!
Byť se odvíjíme od, nebo dnes jsme tak zahájili ten díl tak hezky od roku 1929, myslím, že pokud chceme trošku pojmout spisovatele, politiku a 20. století, musíme předskočit o nějaké to desetiletí. Musíme, navíc musíme konstatovat asi na úvod, že v českém i v tom jako národním příběhu, v tom obrozeneckém příběhu, prostě spisovatel je hybatel. No, spisovatel protože když ten národ ustavíte na literatuře a na divadle, tak... Víc než politik. Dokonce je tady dlouhá tradice toho, že spisovatel či básník je zároveň politik. Je ve veřejném prostoru zvyklý vystupovat a dělá tu politiku. Konec konců ještě za první republiky místopředseda Senátu je zároveň šéfredaktorem jednoho z největších deníků. Na druhou stranu v roce 68 předseda zahraničního výboru Národního shromáždění, ředitelem Československé televize. Máme to jako z různých konců, v různých režimech, z různých motivací, ale politika a literatura i v těch funkcích a v tom provozu se vlastně velmi v Čechách potkává. No, kdybychom to jako petrifikovali do toho veřejného prostoru, tak si vezměte, kolik názvů ulic a náměstí, kolik máme byť těch starých jako Havlíčků a dalších, ale Svatopluk Čech, Jan Neruda v tom klasickém, Božena Němcová, pak pokračujete dál a dál. Já se pak ještě dostanu asi na závěr k takové jedné americké zahraniční studii, kterou napsal Andrew Baruch Wachtel. Ona se jmenuje Po komunismu stále důležitý role spisovatelů ve východní Evropě. Ale zrovna tady se mi nahrál, protože on tam přímo jako říká, podívejte se, jak v těch zemích východní Evropy, kdo tam má na ulicích pomníky, kdo má názvy ulic, kdo má náměstí. Zatímco ve východní Evropě celé, to jsou výrazně ti spisovatelé, protože jsou to zároveň hybatele té nacionální politiky. Už je to, že o nás mluví jako o východní Evropě? On to tam precizuje, jako proč to dělá, jak, z jakého důvodu to dělá a tak dále. Ale on do té východní Evropy trošku počítá třeba jako Goethe ve Výmaru. Pokud je východní Evropa Goethe, já jsem spokojen. Je tam i Puškin, můžete si vybrat. Goethe. Tak. Ale zároveň říkám, v té západní Evropě a v Americe jsou ty sochy vyhrazené výrazněji politikům a vojevůdcům. Kde máte v Praze nějaké pomníky vojevůdců? Můžete se pohádat o Radeckého tak maximálně. No. Jako, ale že bychom tady měli prostě sochu třeba Františka Fajtla jako pilota. Ale on nevedl voje. Ještě ke všem, když už máte voje vůdce. Vy tam máte ty, pěkně si budete na Petřín, tam se budete mezi Máchou a Nerudou, těch soch spisovatelů. Karlovo náměstí. Jiráskovo náměstí. Ale na Karlově náměstí největší koncentrace soch v českém prostoru a drtivá většina, ale všichni jsou spisovatelé. Tam Karolina Světla je, tam tuším Hejduk a nevím, kdo všechno tam Eliška je. Krásnohorská. Eliška Krásnohorská tam je. Desky tam mají paměť. Takže spisovatelé ve veřejném prostoru jsou prostě jako ta politika, ta kultura, která jde z 19. století do 20. Hálek tam je. Hálek, Vítězslav. A teď si vezměte, že v nějakém zvyku ono to samozřejmě přestane fungovat, možná v druhé polovině 20. století takhle masivně, ale když si vezmeme zlomy, kterým se můžeme krátce věnovat, 1917, 1929, 48. rok, 56. dva sjezdy spisovatelů klíčové. 56. Dva sjezdy plné spisovatelů. Dva sjezdy plný spisovatelů. Takže 56 a 67 a pak se můžete podívat prostě do společenství Charty, a doběhnout či dokulhat někam v roku 89 a pořád tam bude ta silná spisovatelská linka, která zároveň je hodně spojená s tou jako veřejnou angažovaností. Ať už teda vnímání společnosti je spisovatel je důležitý, ještě než ho převezme filmař a herec, což je taky jako změna, anebo tím, že sami spisovatelé cítili tuhle společenskou roli a třeba jako zrovna na těch sjezdech 56 a 67 otvírali dost bolestivá témata. Tak začneme v tom roce 17, proskáčeme to trošku tak jako letem světem, ale ony tam ty kontinuity budou viditelné, je to zajímavý vlastně. No i v rámci těch osobností logicky. Takže v roce 1917 dojde k tomu, že 17. května, teď si vemte, kde je konec války, to ještě jako půl roku skoro do konce, nebo rok a půl do konce. Tak vydají čeští spisovatelé první veřejné prohlášení k poslancům Říšského sněmu nebo Říšské rady, kde požadují sebeurčení českého národa. Dokonce tam říkají, že ti poslanci mají přestat být loajální k Rakousku-Uhersku. Podotýkám, že už bylo po instalování Karla I. a po amnestiích, takže už si mohli dovolit trošku. No hlavně už se schází ta Říšská rada. Tak už se schází. To není jako válečný staný systém. A říkají, aby podporovali český národ a pokud ta podpora se nepodaří, takže mají abdikovat.
Prostě buď tam nebuďte, anebo musíte prosadit naše zájmy. Spisovatel jako svědomí národa. Tak. A je tam prostě přes 200 novinářů, vědců a spisovatelů pod tím podepsaných a autorem je, což bude podstatné i do budoucna, šéf Činohry Národního divadla Jaroslav Kvapil. A zase se ve spojení spisovatele a divadla a do budoucna spisovatele divadla a filmu. Je to propojení vlastně téhleté kultury. No, když se podíváte mezi ty signatáře, tak tam najdete opravdu jako vlastně poměrně široké spektrum, protože ten spojitý zájem je národní. Tam se na tom potkají. Tak tam nepotkají nejde se. O politické tak, názory. Na politickém názoru ti lidé se neprotnou, neprotnou se na náboženském přesvědčení například. Ale na tom národním. Ale na tom národním, ano, takže tam Jindřich Šimon Bár, Otokar Březina, Jakub Deml, stejně jako bratři Čapkové, Viktor Dyk, Ignát Herman, Adolf Hejduk, Emanuel Chalupný, Alois Jirásek. Je tam Karel Klosterman, Eliška Krásnohorská, Alois Mrštík, ale i Zdeněk Nejedlý, Ivan Olbrách. Tak se jmenoval půlku maturitních otázek. František Savel, Šalda, Emanuel Rádl, Karel Václav Rais, Gabriela Prajzová. A teda, a to říkám přes 200 spisovatelů. Mimochodem vím jenom o jednom, který vědomně nepodepsal, že to odmítl podepsat. No, vzhledem k tomu, že jsme se o tom krátce bavili, tak já vás nebudu zpovídat, který to asi byl. Ano, byl to Petr Bezruč, protože krátce předtím byl vězněn v Brně nad Cejlu, nespravedlivě navíc za války, že napsal urážlivé verše k monarchii, což nenapsal, císaři, což nenapsal, ale v té base seděl chudák za to. A navíc byl poštou, kde pracoval v Brně, jak si poslal na nucenou dovolenou, a ještě dostal malé, jako malý plat vlastně k tomu, takže poměrně živořil, když přišli za ním, aby podepsal provolání, tak je asi poslal do mezí. No, tak zase, když se vrátíte čerstvě z vězení, tak do něj nechcete tak zpátky. Na druhou stranu z fronty aktivně se podpisem přidává SK Neumann. Trvá na tom, že ho mají připsat, což taky vzhledem k tomu, o čem se budeme bavit, je vlastně podstatné. Že tyto lidé jako Olbracht, Neumann a podobní se zjevují už v tom roce 17. No, oni se potom zjeví v tom dalším prohlášení, které ne bude v tom, i v mnoha dalších. No, oni se někteří i v mnoha dalších. No, Neumann už má ten 29. celkem jako potom uzavřený v rámci své smrti v roce 47. Ale Olbracht se nám ještě zjeví hned několikrát. Několikrát, přesně. Tak to je ta role spisovatele. Potom, když dnes připomínáme ten 29., on se potom stal samozřejmě jako jistým způsobem ikonický i v té komunistické propagandě. Že ti spisovatelé prostě jako šli proti bolševické strany. Asi potřeba říct, co se stalo. Prostě 7 spisovatelů komunistických, členů komunistické strany se manifestem vymezilo proti novému vedení komunistické strany, tak si zosobněnému Klementem Gottwaldem, které požadovalo bolševizaci komunistické strany a její podřízení kominterně. A oni právě oponovali, že teda ta komunistická strana takhle bude málo akceschopná, málo masová, protože konec konců Gottwaldův nástup pro komunistickou stranu znamenal v té první vlně velký odliv členů. To je realita. Tak. Zmíníme prostě jména Josef Hora, Marie Majerová, SK Neumann, Ivan Olbracht, Jaroslav Seifert a Vladislav Vančura a samozřejmě Helena Malířová jako tehdejší partnerka Ivana Olbrachta. Já bych klidně ocitoval takové, to prohlášení nebylo dlouhé. Jsou to 2 stránky. Třeba konstatují těchto 7 spisovatelů a spisovatelek, roste lhostejnost členstva strany k akcím strany. Dochází k rozkolům, jež nejsou opodstatněny ani prospěchem strany, ani prospěchem dělnické třídy. Nýbrž plynou z chyb, kterým propadají soudruzy, kteří v naprostém nepochopení dělnické povahy i celkové situace vedou československý proletariát do politiky frakčního hazardu, jenž nemůže skončit jinak než zničením davovosti. To znamená, vy z toho děláte malou avantgardní skupinu, která nemůže fungovat, a na konci prostě je to velká výzva z vykřičníky. Ujměte se iniciativy, vynuďte si nápravu, nechť je svolán mimořádný sjezd strany, nechť je zlikvidován ve smyslu jednoty spor o odborové organizace, nechat jsou dovedení dosazení komunisté, kteří chtějí jednotu a davovost strany, zase davotu, co nejširší vlastně frontu. Odstraňte frakční terorismus. Gottwald jako frakční terorista. A uveďte stranu ve stav, kdy dělnické masy nabudou víry v sebe a ve vedení, jež si sami zvolili. Strana nebyla nikdy ve větším nebezpečí. Ještě mají dojem, že se toho ujali sektáři. Tož mají vlastně správný dojem. Tož ani možná dojem, to je možná vědomí. No, proti tomu se postaví jiná skupina spisovatelů. Vlastně početnější než 7. Ano. Ta jména jsou taky zajímavá, kdo se ohradí proti těmto 7 spisovatelům. Máte tady téměř kulturní válku v rámci levice. A pořád ano, v rámci levice. Ano, ano. Karel Taige.
Vítězslav Nezval, Kostě Bíbl. Mm-hmm. Ale třeba Ladislav Novomeský, Julius Fučík a nebo Vlado Klementis. Je tam Vlado Klementis taky. Ale říká se, že Bíbla a Závadu podepsali proti jejich, ano, bez jejich vědomí. Že to... Ne, že by asi proti ním, ale že je počkrábli, protože se tak nějak automaticky počítalo, že budou na této frontě. No každopádně oni vlastně... Ti chtěli co, ano. Oni jim vyčítají, že vlastně to není možné, aby se prostě šlo proti straně, že jsme přesvědčeni, že komunistická strana, která má jediná může být vůdcem revoluce a tím i nositelkou snažení, ať si jejich krok vykládáme sebelépe, ať hledáme kdekoliv důvodu jejich akce, nemůžeme jejich projev vidět jinak, než jako těžkou chybu, jako nepochopení významu revolučního hnutí. No a já jsem se potom schválně podíval, jak těch 7 lidí vlastně dopadlo. No což výsledky, všech 7 bylo vyloučeno z komunistické strany v tom 29. roce jako postih za to, že bojovali tak proti frakčnosti z té strany, čímž ta strana vlastně tu frakčnost potvrzuje. Jednoznačně. Máte kritický pohled na nás, hýbají ze strany pryč. Že vznikne v té straně nějaký názorový proud, i když menšinový, tak to pro ně bylo nepředstavitelné. No ale... Tady komunisté ukazují, že nejsou demokratická strana vlastně v tom 29. roce. Bylo celkem jasné. Ne, že bych byl překvapen, jenom to popisuje. Jenom jako je jasný popis. No ale já jsem se schválně podíval prostě na 7 těch osudů. Co bylo dál? Co bylo dál? Někteří se nám ještě prolnou třeba do jiných aktivit, ale to, k tomu se dostaneme. A já to vezmu jenom tím zrcadlem. Tak vydáte prohlášení 7, proti vám se postaví Tajgy Nezval, ale samozřejmě vedení komunistické strany, vyloučí vás ze strany. A jak je to v uvozovkách dál? SK Neumann se do komunistické strany vrací v roce 38. Ale dokonce myslím, že to členství obnovil, že to bylo jako, že se přihlásilo. Je to aktivní. Ano. Ale v roce 1947 umírá. Uh-huh. Takže vlastně už jako nevpluje do toho nového režimu. Ivan Olbracht, nám je mnohdy oblíbený v rámci jako jeho role po roce 1948. No, my tomu vyloučení Olbrachta z komunistické strany v roce 1929 vděčíme mimo jiné za Nikolu Šuhaje Loupežníka a podobné věci, protože to je ta doba, kdy se Olbracht sebere a jede na Podkarpatskou Rus a začne se věnovat tomuhle tématu v té literatuře. Uchýlí a píše. Přesně. A píše dobře. Tak ten se dostává zpět do řad komunistické strany až během protektorátu, i v rámci jako odboje nebo vůbec fungování uvnitř té strany. No a pak se stane velmi aktivním, jak po roce 45, tak v roce 48, ať už ve smyslu poslanectví, vedení odboru, který se věnuje tuším rozhlasu v rámci ministerstva informací a umírá v roce 1952. A je zvolen opakovaně jako člen ústředního výboru dokonce. Takže tito dva se nám jako vrátí vlastně do strany, ať už v 38. nebo za protektorátu. No, ještě jeden. No, já budu pokračovat. Ten, kdo se následně vrátí do strany, je Marie Majerová. Která se stane takovou ikonickou postavou. No hlavně se nám zjeví potom v tom 56. jako předsedkyně svazu spisovatelů. Ta zahajuje. No, zahajuje se tím roztřeseným hláskem. Ano. Tak ta se vrátí. Ve jménu pravdy, lásky a krásy, nebo co to tam říká? No, i tu krásu. Tak v roce 45 se vrátí do komunistické strany a umírá až v 67. Mezitím objíždí republiku s řidičem a má čtení na nejrůznějších místech, protože je to ta ikonická spisovatelka. Jako, takže tyto tři se nám do strany vrátí. No pak už jsou osudy, které jsou jiné. Když jsme zmínili Helenu Malířovou, tak ta umírá až v roce 1940. Mezitím si Olbracht navíc našel jinou budoucí ženu. Oni se rozešli v 35. roce. Takže Helena Malířová umírá v roce 1940, aniž by byla s tou stranou spojena. Stejně tak Josef Hora, který umírá v roce 1945, tam už také nemáme jako další. Na konci Josef Hora umírá krátce prostě na tom zlomu války a míru tam v té době a je prvním národním umělcem vůbec, ano, jmenován, ale už tedy postmortem. Tak jako ocenění. Ano. Vladislav Vančura je... Ale no to přiznat, že umírá na válečné útrapy, že umírá vysílením vlastně. Vladislav Vančura je až emblematickým... Ano, oběť Heydrichiády. Emblematickou postavou oběti Heydrichiády v roce 1942. Ale třeba Vančuru již na konci 30. let pozvou na sjezd komunistické strany. On teda nepřijede. No, on zůstane marxistou. A zůstane marxistou, pozdraví sjezd dopisem, nepřijede, ale vlastně je uvnitř i té komunistické inteligence během protektorátu. No a pak je tady osud Jaroslava Seiferta. Ten se vrátil do strany kdy? Do které strany myslíte?
do komunistické. Myslíte muž, který před volbami 46 píše, proč jsem sociálním demokratem? Takže on se vrátil, on šel do sociální demokracie a ona mu splynula s komunistickou stranou. Ona mu nějak splynula, ale každopádně on je sociální demokrat. A to byl členem strany teda, nebo nebyl? Ne, nebyl. Takže ani těch socialistů nebyl. Ne, on prostě jenom podporuje sociální demokracii. Takže se netýkal slučovací sjezd. Tak. Zůstává u té teze, že on je sociální demokrat, on má sociální cítění, ale vlastně potom se dostává i do mnoha těch problémů. Ale je vlastně demokrat. Cyklicky, ale je demokrat, to u něj zůstává. Takže když to shrneme, tak z těch 7, co byli proti, válka vlastně je fatální pro 3 z nich, Malířovou, Horu a Vančuru. Další 3 se dostanou zpátky do komunistické strany a Jaroslav Seifert, to bude takový samostatný osud, který bez pochyby narazíme v polovině 50. let. No ale co ještě 48. a naši milí spisovatelé? Tak oni ti spisovatelé, jak jste teď vlastně trošku naznačil, měli i takovou jako zvláštní roli v té druhé světové válce, v tom odboji, protože někteří tam jako zapracují opravdu významně, protože se cítí snad i tím svědomím národa nebo čím takovým jako a mají tu roli a přijmou ji, ale jak podotýká často, nebo už jsem to několikrát slyšel říkat Milenu Bartlovou, u spousty těch literátů a podobně, vlastně zvlášť po tom prvním, druhém stanném právu, po tom Heidrichově období, tam nastává v těch životopisech taková ta kapitola, která je vždycky jako vyřízena větou, v době protektorátu se uchýl na své venkovské působiště, což znamená, že se vlastně stahují mnozí z nich. A týká se to, myslím, jako třeba jako Drdy a podobných lidí, vlastně, že Halase a tak, že vlastně mizí z toho veřejného prostoru, čekají zcela pochopitelně. Ne každý musí jít prostě prasama na bodáky, jako nezbytně. Že jo. No nicméně, když jsme od toho 48. to je vlastně strašně smutný pohled v jedné věci. Ta doba má svoji mentalitu, má svoji logiku. Po té druhé světové válce samozřejmě je tam výrazný trend k socialismu v té české společnosti i v českém intelektuálním prostředí. Těch lidí, kteří psali proti socialismu, bylo třeba ve jménu liberalismu nebo demokracie, bylo obrovsky malé množství. To bylo prostě jako pár, byli jednotlivci. Už to jsme konstatovali, že ta publicistika se třeba vejde do jednoho svazku na Ztracené vartě západu editora Milana Drápaly. Už to, že to může být jedna knížka, je skandální fakt. Skončívá to umen, jako je prostě Tigrid, Forman, Kolár, Koželuhová, tak Brouk, tak je to jako smutné vlastně. Tak vlastně, je pár men a pár stránek textu, ještě ta knížka je mohutná, ale je to za 3 roky několika autorů. A všichni ostatní věří v socialismus. No ale v tom únoru 48 už přece jenom ta situace je trošku jiná. Ti komunisté ukázali už za ten poslední rok výrazněji své tendence, třeba i v polemice s Peroutkou Gustav Bareš, kdy je jasné, že komunistům nejde o svobody ani v tom tvůrčím prostředí, že nemůžete psát, co chcete a že se budou vyhazovat lidé z různých svazů a podobně, protože prostě nejsou v zákrytu s politikou strany. Takže v tom únoru už dojde k tomu, že se ozvou intelektuálové veřejní a výrazně mezi nimi samozřejmě spisovatelé. A například, vlastně smutný moment, kdy 22. února 1948 otisknou Svobodné noviny, které řídí tedy Peroutka, článek, který se jmenuje Československé politické veřejnosti. Je to jako apel, je to někomu adresováno. A teď byste čekal, že ten text 22. února bude k vládní krizi. Bude k tomu, jestli má Beneš přijmout demisi, či nepřijmout demisi. Jestli mají být akční výbory. Už se ten den formují lidové milice. A tak, jak to říkáte, tak to asi nebude tímhle směrem. Takže já vám ocituju kousek toho textu a ten text je o tom tématu celý. Teda. Schválně, o co jim šlo. Aby volby byly opravdu čisté a svobodné, je nutno, aby všechny strany poctivě, nejen proklamacemi, ale i v denní předvolební praxi, odmítali jakékoliv znásilňování, teror a útisk. Jsme proti každému, třeba zmaskovanému a zakrytému, omezování volnosti shromažďovací a volnosti projevu i v období předvolebním. Demokracie je nemyslitelná bez demokratů, demokracie je nemyslitelná bez opravdu demokratických voleb. Takže v únoru v krizi vzýváte budoucí volby. V květnu. Které vlastně už nikdy demokratické nebudou. Tak. Není to trošku intelektuálně neprozíravé? No, je to taková ta snaha, trvejme na principech, trvejme na tom, že mají být třeba volby. Vydáváte to v době, kdy ostatní berou do ruky zbraně? Ano. Je to jako intelektuální cvičení ve chvíli, kdy na ulicích pochodují ozbrojené gardy. My vám řekneme, že důležité jsou ty volby pro budoucnost. Tak, ale tam se přece má rozhodovat o politice, ne na ulici. Jenomže teď vám během 3 dnů dojde k přechodu moci.
tak. No a když jsem se podíval mezi signatáře, tak samozřejmě podle, kromě Peroutky, jakožto šéfredaktora Listu, a kromě lidí tradičně napojených na Lidové noviny a na to vydavatelství Stránsky, jako Bedřich Golombek, Edvard Valenta a podobně, tak tam třeba najdete z těch spisovatelů třeba Josefa Koptu. Mimochodem, nejsou tam moc známá jména, jsou tam jako často institucionální jména. Pražský rabín, představitelé církví, univerzit a tak dále. Ale nejsou tam ty jako jména, za který si ten člověk jako může postavit, že si říká, wow, tenhle to podepsal, tak to je přece skvělé. To jsme třeba i my zažívali třeba kolem několika věd. Podepsala to Hana Zagorová a i když to byla pop hvězda, tak si všichni, mnozí v tu chvíli říkali, aha, tak když podepsala Hana Zagorová, tak to něco znamená. Vám se, že ta jiná jména budou pod jiným prohlášením. Tak, ale tady máte jako třeba Vojtu Beneše, bratra Edvardová. Zajímavé je, že tam je ten Jaroslav Kvapil, což je ten, který napsal to Provolání spisovatelů v roce 1917. To je drobná spisovatelská kontinuita. Tak, 17 nějakou... 48. Tak. A je tam Milada Horáková, samozřejmě. A to je tak víc. Jo, a Anna Maria Tilšová ještě. Teda. No, ale pak bych typoval, že kolem 25. Což je mimochodem ta autorka, která teda Peroutka řekl, že není dobrá spisovatelka, ale dobrá šedesátnice. Děkujeme za historický bolmot. Jo, ale to je tohle. Vlastně tam jsou jména, já nechci říct jako druhé kategorie, protože jak mi tohle řeknu, tak se na mě sesypou všichni kvůli Miladě Horákové. Ale Milada Horáková není ani ministrině. No já bych to spíš odzrcadlil... V tu chvíli poslankyně. Je tam jedna mimochodem v tom provolání. Odzrcadlil bych to tím, kdo z dalších podepíše úplně jiné prohlášení o 3 dny později. Tak a 25. února vydává Rudé právo provolání, které je nadepsáno kulturní pracovníci v rozhodné chvíli, kupředu zpátkyně krok. A dříve, než se ponoříme do seznamu mnohem více desítek jmen, a já vyberu fakt několik, tak vám přečtu jeden odstavec toho provolání. Myslím, že jako je reprezentativní za celek dostatečně. Voláme vás všechny, mistry i dělníky národní kultury, abyste v této historické chvíle nezůstali stranou živé národní obce, abyste se výrazně postavili po bok pracujícího národa. Vstupujte do akčních výborů Národní fronty, pomáhejte zneškodňovat síly temna a zpátečnictví, účastněte se činně při formování pokrokových sil národa, které zajistí naší krásné zemi šťastnou a dobrou budoucnost. Prostě výzva jako vražděte. No ale výzva, všichni jsme ale pod jednou střechou. No jasně, ale nestupujte na straně temna. Ale kdo byl pod tou jednou střechou? No a teď já jsem si jako fakt zaměřil jako výrazně na ty literární typy v tom textu a samozřejmě některým jménům teda nešlo odolat, i když nebyly úplně literární typy, takže tam třeba první jméno toho těch signatářů je Karel Ančerl. E.F. Burian, Lumír Čeverný, Miroslav Disman, Jan Drda, z herců třeba František Filipovský, kromě těch, které by člověk čekal jako průcha. Jo, Jindřich Plachta, který byl skalní komunista, ale jako u Františka Filipovského to překvapí potom. Jarmila Glazarová, Adolf Hofmeister, Vladimír Holan, Jindřich Honzel, Jiří Kotalík, Marie Majerová, je tam samozřejmě Nezval. Tak berte si tehdejší až na výjimky prostě spisovatelskou elitu. Jan Noha, elitu já čtu Jana Nohu zrovna. Karel Nový, Ivan Olbracht, Jan Pilař, Marie Pujmanová, Ladislav Štol samozřejmě, Josef Toman, Vilém Závada a tak dále. Ale jsou tam paradoxní některé momenty. Kdy třeba signatářkou je Jiřina Štěpničková. No, tak to bude paradoxní vůči za pár měsíců špatné emigraci a věznění. A pak je potřeba tam vtáhnout i nějakým způsobem tím, jako kteří už podepisovat nemůžou. Takže podepisuje třeba Ludmila Vančurová. Manželka? Manželka Vladislava Vančury. Takže tady máte kontinuitu i s tím 29. nějakou a s tím odbojem a s tou Heidrichiádou. A dokonce podepisuje Eva Vrchlická, dcera Jaroslava Vrchlického. Ano, ale ona je zároveň herečka Národního divadla, takže podepisuje to z této pozice. Jednu střechu vtahujete vlastně všechny. Říkám, vybral jsem pár men a nemá to být tak, že na někoho upozorňujeme. Jenom pro ten pocit, jak pestré to bylo a jak významní lidé a vlivní lidé v té společnosti to byli. No ale to jsme zpátky u té naší oblíbené teze, jestli se nám únor přihodil, nebo jestli únor byl s nějakou podporou, pokud mají být spisovatelé svědomím národa, tak tady najednou máte 90% svědomí, které říká, tohle je správně a všichni jdeme pod jednu střechu, včetně filmařů, protože ten film se stává velmi silný. Otakar Vávra samozřejmě a všichni ti, které zase nejmenoval jsem, protože to fakt to čekáte, jako, že tam budou v té jedné. No hlavně by to byla dnešní enumerace prostě spisovatelských jmen. Tak. Když jste byl občan, čtenář novin, který se jako tou politikou nežil, nebyl se třeba stranicky angažovaný, tak ta síla, kdy kam se kdo přidává, znáte to jméno? Je jako zjevná. Máte to v knihovně, čtete to. Tak. Vidíte to ve filmu.
Prostě no. Přidáváme se na správnou stranu. Je to přesně tak. A jako mnozí, kteří jako ještě před pár měsíci jako psali nebo mluvili o demokracii, tak tady už podepisují provolání zpátky někde okno. No ale pak nastanou 50. léta, kdy se vám ve vězení ocitnou jiní spisovatelé, jako je Jan Zahradníček, Rotrekl, Bedřich Fučík za literární kritiku a spousta men, která naopak jako tady... To je stejně úžasná země, kde jako diktatura musí zavřít literárního kritika. No úžasná právě, nebo úžasná, možná v ruském slova smyslu, že úžas je hrůza. Tak, úžas je hrůza, ano. Takže si říkáte, tohle je jako zarážející opravdu. No nicméně, stačí málo, ono jako mezi 48. a 56. je poměrně krátká doba 8 let, ale ty stojí za to teda. Ty jako... stojí za to v rámci diktatury, teroru, věznění. Někteří signatáři nepřežijí. Na jedné straně Klementis, na druhé Horáková. Ano, jako když si vezmete Klementis, se ten končí na popravišti Kalandrovi v 52. roce. A pak, když už teda směrujeme k tomu 56., kdy je tuším druhý sjezd spisovatelů, který zahajuje Marie Majerová těmi svými slovy o kráse národu a no. Ale já bych malinko vypíchl jako jednu drobnost, když už jste tak jako o tu Majerovou a její úvodní projev škrtl. Samozřejmě ten sjezd, k tomu se ještě dostaneme, byl složený z předem schválených, připravených referátů a tak dále. Ale protože z něj, jak si vysvětlíme následně, jako nemáme tu brožurku, která by byla jako, tady to máte shrnuté na hromadu, tak tam jako Marie Majerová v tom úvodním referátu také řekla tuto větu. Soudruzi spisovatelé, mějme na paměti velikou ctižádost duševních pracovníků stát se svědomím svého lidu. Ano. A tato věta je v sekundární literatuře velmi často připisovaná Jaroslavu Seifertovi, protože je vlastně jako výzvou... Ta správná. Jako je správně. A to přece nemůže říct ta Marie Majerová, ale říká. No, tam se vlastně jako ten sjezd skoncentroval do toho, že byť jsou připravené některé projevy, tak zejména dva básníci tam mají svoje úplně jako historické projevy. Ale zase, když jsem řekl, že to bylo jako schválené, tak jak je možné, že tyhle dva vystoupili, protože oni vystoupí v diskuzi. Ano. Využili diskuzi. A proč? Protože ten sjezd se koná 22. až 29. dubna 56, což je pár týdnů poté, co proběhne v Moskvě 20. sjezd komunistické strany Sovětského svazu. A přestože se v českém prostředí jako úplně neventiluje ta kritika Stalina ještě v tu chvíli naplno, tak v dubnu už se objevuje ve stranickém prostředí a ve stranických bulletinech a tak dále. Tam už se o tom mluví, že je změna kurzu. A ten sjezd se chystá před tím 20. Ten sjezd spisovatelů se chystá před 20. sjezdem KSSS. Padne do takové časové křižovatky. Prostě. Tak. A tudíž ty projevy jsou často ještě stalinistické, ty schválené. A ta diskuze za nimi už je ovlivněna tou náladou. No tam je to právě vidět, že jeden z těch jako základních projevů tam má, musím to říct, Antonín Zápotocký, který se zároveň cítí jako spisovatel. Ano, delegace KSČ, Zápotocký, Kopecký, Hendrik a Štol. Tak jako Zápotocký promluvil. Nikdo z nich jako nenaznačil nějak výrazně závěry toho moskevského sjezdu. To znamená, oni to nevnesou, protože neví, co by se stalo. Ale když se jim v diskuzi objeví prostě František Hrubín a Seifertovy teze, tak je to jako, tak to vyvolá dokonce toho Zápotockého v rámci reakce, kdy on vystoupí s nepřipraveným projevem následně. A ty bývají u takových lidí nejlepší. Ty bývají takový jako čistý, jo. Tam jim bouchnou saze. Tak. Oni teda bouchli saze i Seifertovi, když posloucháte ten hlas, tak on je na hranici, neříkám hysterie, ale takového roztřesení úplně na konci. No, potom, co zažil Seifert se Štolem a dalšími v 50. letech, kdy ho vlastně zničili téměř. Tak se nedivte prostě. A teď mu dají prostor aspoň v diskuzi, on to může jednou říct s rizikem, že prostě jako teď to řeknu a zase končím. Tak se vám chvěje hlas. To se mu trošku stane. Ostatně Miloši Kopeckému se v 87. roce na sjezdu dramatických umělců, kdy posílal vedení strany, jak si domezí, taky chvěl hlas. Ono to jako není snadný. Tak já ocituju jako ty dva básníky a potom Antonína Zápotockého, abychom věděli, jak to vypadá. Já to mám pak ještě některý komentář, těch, co tam byli. No jasně. Hrubín byl možná takový jako poetičtější, Seifert byl takový jako ostřejší, kde Hrubín říká něco, nebo říká, budu citovat. Kdo z nás si spokojeně chodí? Spokojeně píše, spokojeně pobírá honoráře a klidně usíná. Kdo se staví, jako by o ničem nevěděl, kdo neřekne nahlas, zde se děje křivda, je zakuklený maloměšťánský sobec. A ten, kdo se dokáže jen tajně stydět, je zbabělec.
To myslím, že od politického Hrubína bylo celkem no, jako... A zároveň ten Hrubín tam vlastně jako vymezuje tu roli toho spisovatele. Velmi no. Se přidává k té představě spisovatele jako páteře. Že jo? Páteř a svědomí. On tam říká, co chce lid na poezii. Oslavování, deklamování, heslování, nikoliv. Chce, aby mu ukázala, kudy uniká život. Ale praskliny básníku neucpěš cupaninou veršů. Co chce lid na básníkovi? Chce, aby vhodně nahlas řekl, že kudy uniká život, tam tudy uniká i poezie. Kdykoliv vstane lid pohmožděný, zbytý, nejdřív ohmatá básníka jako svou páteř, zdali zůstala celá. Tak on se tak zároveň cítí. Mluví vlastně o sobě, protože jsme na druhé půlce 50. let. Oni v tu chvíli vlastně velmi aktuálně vědí, že možná to bytí přestává. Teď je potřeba šáhnout, jestli páteř zůstala celá. Jenom možná, tam, když už přeskočím, tak Hrubín je ten, který poté vlastně se omluví a může publikovat dál. Seifert se odmlčí, kdybych to řekl takhle. Hrubín udělá tu sebekritiku. Je rozhodně nechtěl jít proti politice. Seifert ji odmítne, ne, že jako ne, stichne, on ji neudělá. On ji prostě neudělá. To je čin. A když budeme citovat Seiferta, se krátce, znova a znova zde slyšíme zaznívati, a to z úst nikoliv nevýznamných, že je zapotřebí, aby spisovatel psal pravdu. To mi znamená, že spisovatelé v posledních letech pravdu nepsali. Mm-hmm. A teď se začne ptát opravdu tím jako roztřeseným hlasem, tak psali nebo nepsali? Dobrovolně či nedobrovolně? Ochotně či neochotně? Bez značení či zřelým souhlasem? A pak už je ta pointa, smlčí-li pravdu kdokoliv jiný, může to být taktický manévr. Smlčí-li pravdu spisovatel, lže. Já když jsem to slyšel v té nahrávce a jistě to slyšeli naši posluchači minimálně v naší znělce dnešního dílu, tak se mi strašně překvapilo, jak Seifert je jako tvrdý chlap v tom lese. Když čtete tu poezii a ty tak, poetické věci a teď je to takové jako ostré. Jako... Teď najednou tam prostě... Žižkovské. Ano, řekl, je to tvrdák. Jako, fakt, jako, takovýhle projev bych čekal jako ten tón a tu dikci bych čekal jako od Holana třeba. Jo, ale ne od Seiferta. No a pak přijde jiný tvrdák, který to ten nemá... Váš tvrdák. Ten můj tvrdák, který to nemá moc připravený, tak se do toho pustí. A trošku improvizuje. Krátce citováno. Správná je kritika všech těch, kteří ze stanoviska vítězného socialismu a věry v další budoucnost socialismu a neotřesitelnost nesprávné věci kritizují. Už tady vidíte tu floskulovitost, jo, že prostě je to trošku zamotaný. Ale pak se to trošku zostří. Nesprávné je stanovisko těch, kteří kritizují ze svého osobního stanoviska. A teď čtu bude tento ník. A chtějí si ohřívat, jak se dneska říká, svoji osobní a sobeckou polívčičku. To už fakt není jako intelektuální. To se tehdy říkalo. No, jak se tehdy říká. Jak se dneska říká. Chtějí, nechtějí, upadají v demagogii, ať jsou jejich úmysly jakékoliv. A teď to označí, což v té době je ostré. A takovými bylo vystoupení Hrubína, Seiferta a podobně. Uznávám jejich básnický talent. A jsem proto, aby jejich básně nebyly přehlíženy. Neuznávám je jako bojovníky a spolehlivé opory nového socialistického života, soudruzi. Tak je to s mnohými klasiky. Ku příkladu spisovatel Čapek. Budu ho uznávat jako spisovatele, jako břitkého kritika hloupostí a neřestí buržoázní společnosti. Nebudu ale nikdy zapomínat, že Čapek nebyl socialistou, že byl kritikem socialismu. Takže do jednoho pytle dá ten aktuální projev a ještě se ohřeje Karla Čapka. Ti, kdo určují směr a trend v té době, jsou Stoll, Taufer a tyto lidé v té ideologii. Ale mimochodem, já jsem se díval, tam třeba jako byly i jiné projevy, když říkal, a dalších. A dalších. Tak on třeba nezval, tam právě hájí, ještě předtím, než vystoupí Seifert, tak hájí Seiferta proti kritice, hájí Halase proti Stollovi. Stoll se navezl nevkusně do Halase krátce po jeho smrti, což bylo jako velmi odmítáno. Takže tam byl ten Seifertův případ na počátku 50. let, kdy prostě se ta slavná věta pronesená ve Vinárně, že když raději uvidí francouzského básníka zvracet, než ruského zpívat. Takže za to pak byl potahován a nesměl být publikován. Ale tam je třeba zajímavé, že se vystoupí Ladislav Mňačko. Když si vezmete, jaký Mňačko vlastně mladý v té době. Mladý Mňačko, ale který už trošku jako... Partizán bývalý, že? Zároveň si rozjel v 50. ty reportáže, tak, proto bude do budoucna psát o něskorené reportáže, kdy se vlastně vrací k vlastním chybám. Kritizuje to literární, jako tu literaturu v tom předešlém období té první půlky 50. let, její schematičnost, služebnost tomu režimu a přímo tam říká, pálí mě otázka, kdo vlastně jsem. Namlouvali mi a namlouvají, že jsem inženýrem lidských duší. V poslední době se mluví, že jsem jako spisovatel veřejnou kontrolou svědomím národa.
Zda jsem však plnil či plním funkci svědomí národa, to dnes nevím a musím hluboko o tom přemýšlet. Načež tak furiansky na závěr vyzve, aby se kádrové dotazníky spisovatelů svezly na Václavské náměstí, zapálili se a udělala se lidová slavnost. No chápu, že tohle muselo Zápotockého nadzdvihat. Ale tak já myslím, že jako hezký slovenský přístup, jako chtěl, vatru uděláme, chtěl prostě vatru uprostřed hlavního města. No ale třeba jako doporučuji se podívat do vzpomínek Milana Jungmana, který popisuje, tam seděl s Sergejem Machoninem a popisuje tu náladu na tom sjezdu, protože jo, my to čteme z toho... Máme ty projevy. Právě z těch projevů, ale střípky. To je z pohledu diváka, že jo, z pohledu účastníka. A on tam přímo říká, z lítosti jsme se Sergejem Machoninem na sjezdu poslouchali drdovi nesnesitelné bláboli, kterým přítomní spisovatelé nevěnovali žádnou pozornost. Prostě to musí proběhnout. Když se ty oficiální projevy... Rituálně to musí proběhnout. Tak, oni tam prostě jako chodili pro chlebíčky, pili kafe, neposlouchali. Kdyby kafe. Kdyby kafe, ano. Takže už jenom tohle je jako celkem zajímavé. A ještě dobrá je reakce třeba Západu, kdy samozřejmě tenhle, už tenhle sjezd vyvolá v tom samozřejmě literátském českém exilu, vlastně v Americe, patřičnou pozornost. Reakci. Na třeba Peroutka to komentuje ve Svobodné Evropě. Spisovatelé se zabývali hlavně důležitou a nesnadnou otázkou, jak udělat ze čtverce kruh, čili jak být svoboden v diktatuře. Ti, kdo nevědí, co dělat, aby unikli zásahům vlády, sešli se na poradu s těmi, kteří to také nevědí a zřejmě se rozešli v nejistotě. No a třeba je to trošku ironické. Mnichovský časopis Hlas exilu byl ještě krutější, kdy říká, česká poezie už několik let není labutí. Je to jen, čímž reaguje na toho Hrubína přímo. Je to jen ustrašená, opelichaná slepice, uvázaná za nohu ke komunistickému dogmatu a krákající nehezkým služebným hlasem. No ale tak to bychom řekli, že reakce na sjezd 56 v exilu se strašně podobá o dalších 11 let tomu, s čím je vlastně uvozen ten čtvrtý sjezd Svazu československých spisovatelů v roce 67, kde zrovna tohle se od počátku v těch projevech prostě nese, do jaké míry jsme se zbavili jako spisovatelé té služebnosti. To je obrovské téma. Tady teda máme samozřejmě obrovskou výhodu, že máme dokonce záznam, respektive dokonce vydanou brožuru. Z toho, což je velký rozdíl proti tomu 56. Protože z prvního sjezdu spisovatelů po únoru je vydán brožura se všemi projevy, dokonce i jenom s odevzdanými, nejen přednesenými příspěvky. A stejně tak třeba i z toho roku 67, z toho čtvrtého sjezdu spisovatelů je taky brožura, ze třetího je brožura, ale z druhého sjezdu nějak brožura nevznikla. Nevím proč teda. Tady jako já mám před sebou dokonce autentickou brožuru vydanou československým spisovatelem v Praze 1968. To je originál. Prvý jsem si jako škaredě polepil lístečky, ale prostě mám tam jako všechny ty jako tiskové chyby a špatné prostě tisky. A máte tam postupně prostě jako včetně záznamu diskuze, včetně toho, že občas někdo vyzve někoho z pléna a dokonce ta brožura má v závorce soudruh Ptáčník souhlasí nebo něco podobného. Takže... Je tam i závorka oživení v sále? To tam není, ale jsou tam jako, pokud se vyjádřili oslovení soudruzi. Objevuje ve Stalinových spisech. Tak to v tom funguje. Takže to je vlastně ale jako... Tam je asi potřeba říct jednu věc, ano, ta nálada té společnosti, ale hlavně té strany samotný, vůči těm intelektuálům se mezi tím změnila. 60. leta jsou provázaná mnohem větším vztahem a vtahováním inteligence, zatím spíš té technické takzvaně, do té strany a do jejich jako procesů, protože ona se modernizuje a zesložiťuje i ta společnost. A představa, že už ta strana bude opřená jenom o ty dělníky, prostě nestačí. No ale tím pádem do té strany dovnitř pouštíte kritiky. Takže proto se tam v těch 60. letech i objevuje mnohem více těch kritických tónů a ten sjezd spisovatelů. Ono to začíná už v roce 63 na konferenci v Liblicích, kde se mluví o Kafkovi, sice přijedou i spisovatelé ze západu, z Francie, Garody a další, ale mluví o tom, že stát nemá zasahovat do svobod publikování. A to už je na začátku 60. A to je 63. rok. Jo. Takže tady v 67., když na tom sjezdu potom spisovatelé volají po zrušení cenzury, tak to není úplně nový požadavek. Problém je, že je strašně furt nový a nepřijatelný pro to novotného vedení. Když tam sedí Hendrich a další, tak... Hendrich, který byl v tom 56. v té delegaci, už jako zástupce UV chodí na všechny ty sjezdy. Že? Já se podívám právě, to bych se musel procitovat tou brožurou, protože tady jsou projevy Kundery, oproti tomu Hendricha, Pavel Kohout vystupuje, Havel, Ajelím, Vaculík, Klíma, jsou to prostě velká jména. Tam dějově dojde k tomu, že Kundera přednese projev o významu literatury malého národa. Ano, ano. Koncept kýčovitej trošku, ale ten projev nebyl schválený.
On si nechal schválit jiný a změnil ho. A na to reaguje Hendrich, čím se urve lavina. A pak už počínaje tím Kohoutem, kterého ještě navíc odhlasuje ten sjezd, že má jim přečíst dopis Solženici na sjezdu sovětských spisovatelů, dopis otištěný v Le Monde. A ten Kohout ho tam přečte, ten Solženici na dopis. Tak to utrhne lavinu těch kritických projektů. Já možná zmíním to, co říkáte, návrh usnesení. Mm-hmm. Jenom maličký kousek, ono je strašně dlouhé, je to velmi... Řekl bych ukecané, je to celé ta brožura, ale spisovatelé, když hovoří... V 60. letech spisovatelé několik dní schůzují, no tak jak to může dopadnout. Právě tak. Dlouhý, no? Pročtěte si potom brožurku. Každopádně v návrhu usnesení jsou poměrně ostré teze, například kontinuita československé literatury byla od roku 1949 narušena navzdory demokratickým tradicím a bohaté zkušenosti socialistické literatury byl zúžen a omezen tvůrčí proces, redukován na funkce propagandistické. Na nepřípustné ztotožnění ideologie a kultury v hrubém utilitárním smyslu s tragickými následky pro tvorbu, pro díla, pro osobnost. Pro spisovatele, kteří tu dobu prožili, je mravním závazkem nikdy nepřipustit, aby se tragické omyly osudné pro společnost i pro literaturu mohli v jakémkoliv míře opakovat. No tak to je ostrý se vším všudy. A když to Kundera v podstatě jako jistým způsobem odzrcadlí v tom svém projevu, tak když se zmínil Hendricha jako toho tragického ideologa, říkal jste ideologa. Ideologa, jo, ne idiota. Teď jsem přeslech. No tak já jsem. Sedělo mi to tak jsem teď nevěděl. Šumlící teze. Tak ten Hendrich vlastně je zase útočný z druhé strany, než z toho sjezdu uteče, respektive v první fázi. Prostě tam první den prázdné dveřma. Ano, ano. Nemůžeme přehlížet ani u nás vlivy a pokusy o ideologickou a politickou infiltraci z kapitalistických zemí. To vyžaduje od každého zásadový, náročnější a politicky odpovědný postoj. Antikomunistické a protisocialistické myšlenky nelze integrovat. Nelze mlčky nebo dokonce s tichým souhlasem zastřelým takzvanou tolerantností vůči protivníkovi jeho názory propagovat, skladávat je moudrými, zajímavými nebo poučnými. Čili on jim říká, prostě tohle je diverze, vy nám tady prostě vnášíte něco jako z kapitalismu, co my jako nechceme. Konec konců on potom, Hendrich, když, že, protože ta strana, ten sjezd byl před létem, a během léta se nic nedělo a plénum UV zasedalo v září a oni během toho léta připravili návrh na postih těch spisovatelů a na to, řekneme si ještě, co se tam stalo. A ten Hendrich v září 67 tomu plénu ústředního výboru 3 hodiny přednášel svůj referát o tom sjezdu spisovatelů, který byl už v tu chvíli několik měsíců jako za něma a vracel se k tomu a vysvětloval, co tam bylo a zrovna na Kunderu tam najel velmi tvrdě, protože říkal, Kundera se zrovna dnes děsí provincionalismu národní bytí, ztráty evropského charakteru naší vzdělanosti. Teď to filtrujte tím, co víme, jak to bylo. Že? 50letí největších revolučních přeměn ve světě pro něho vytváří fakta, která nepřijímá. Doporučuje evropanství a vyzdvihuje západní Evropu. Přičemž toto evropanství má v mnohem bližší určení v západním Německu, kde mnozí kulturní pracovníci bohužel dnes Evropu nejvíce hledají. A tím jste vlastně v kontextu té druhé světové války. Prostě hledají to se u těch nacistů, že jo, a jedeme. Strašidelný. A zároveň tam je třeba vidět na tom sjezdu, že jak se do toho vkládají i filmaři. Je třeba Václav Havel čte provolání režisérů, kde je formální Reš a další, kteří reagují zase na vlastně předchozí kritiku. Strašně naštvalo to, že poslanec Národního shromáždění Pruženec navrhl, aby byly zakázány 7krásky a oslavnosti a hostech. To je strašně nadstihlo. A to se týká vlastně cenzury a toho administrativního zásahu. A třeba právě Ivan Klíma vystupuje směrem k cenzuře. Zase, když budu krátce citovat, protože, jak jste řekl, se urval ten sjezd, jako co všechno tam padalo. I ze strany spisovatelů, kteří byli třeba ve straně, to byl případ Ludvíka Vaculíka. Ale v tomhle případě Ivan Klíma hovoří o cenzuře, zase z toho dlouhého projevu vyberu kratičký 3-4 věty. Mám za to, že všechny kulturní společnosti došly k tomu, že ochranné služby, které zajistí cenzura, nikdy nevyváží škody, které zároveň napáchá. Jsem přesvědčen, že kultura vyrůstající pod přízrakem administrativního orgánu bude vždycky nějak poznamenaná. Mimo jiné se bude vždycky uchylovat k jinotajné řeči, aha, to jsme zažili, že? Těžko srozumitelných symbolů, bude směřovat k exkluzivitě a s ní bude poznamenána celá společnost, zasažena její schopnost reakce i její dynamismus. Prostě naprosto přesný popis toho, co vznikne za normalizace. Přesný. Jako následně. Velmi to odhadl. Autocenzura a další. No a když jsme mluvili o tom Vaculíkovi,
Co jste si vybral z Vaculíka vy? Schválně jsme se trefili do citátu, protože tam jsou takové jako štěpné věty v tom jeho projevu. Já jako ten projev je celý. Já tady mám založeno jeho teze o vnitřním zákonu moci, o dynastizaci. To jsou takové jako, co činíme, dožene nás za 50 let. Tak schválně, no, co jste se vybral vy? Že Vaculík byl už tu dobu a celoživotně představitelem té generace, která přichází jak do komunistické strany, tak do toho veřejného prostoru tím 45. To jsou generace Pavla Kohouta, Milana Kundery. Že? To jsou tito lidé, kteří vybudují ten systém a tady ho začínají rozebírat, protože pochopili, že vybudovali špatně ten barák. Já vám řeknu jako v rámci toho, jak on uvede sám sebe, ano. Co jsem si já vybral. Mluvím zde jako občan státu, já už se nikdy nechci vzdát. V něm však nemohu spokojeně žít. Mám na mysli občanské záležitosti, ale octnu se v choulostivé situaci. Jsem zároveň člen komunistické strany, ale tedy nemám a nechci tu mluvit o stranických záležitostech. Vlastně on si popíše tu svoji schizofrenii. A právě z tohohle bodu se odvíjí ty moje dvě oblíbené věty. Ony úplně nejsou za sebou, ale poměrně blízko od sebe. Říká, že mluví o té zemi, která se zaštiťuje tím, že vše dělá pro člověka a za 20 let tu nebyla vyřešena žádná lidská otázka. A pak dodá, neříkám tím, že jsme žili zbytečně, že to vůbec nemá cenu. Má to cenu, ale je otázka, zda to není cena varování. Čímž to celý jako nakopne tu generaci. A pak je odsouzen v tím vedením strany za to, on konkrétně za to, že vystoupil z pozice jako anarchista. Jako Ludvík Vaculík se tady stává definitivně anarchistou, což se mi moc líbí. A tak strana reaguje tím, že prostě jsou tam stranické důdky. No to je taky mimochodem přísně. Moc pěkný. Moc přísně, protože Ajelím, Ivan Klíma a Ludvík Vaculík jsou vyloučeni z komunistické strany. Dokonce, jak říkám, že Vaculík, že vystoupil z pozic straně cizích jako anarchista. Pavel Kohout dostane důdku s výstrahou. Pavko, ty, Pavko. Už to nedělej. Jan Procházka je zbaven pozice kandidáta UVKSČ, takže jako ve straně zůstáváš, nic se neděje, ale na vysoké funkce nepočítej. No a s Milanem Kunderou je zahájeno disciplinární řízení. To jenom tak jemně. Milanovi Kunderovi se nestane v tu chvíli vlastně jako nic reálně, zatímco ty tři vyhodí ze strany, což je pro ně i pracovní postih ve finále, protože to je cejch v tu chvíli ještě pořád. Ale co je nejvíc podstatný je, že ta strana Svazu československých spisovatelů odebere Literární noviny. Což je třeba o tom, o čem mluví Havel ve smyslu jako fungování tváře, fungování dalších jako literárních časopisů. Převede je prostě pod Ministerstvo kultury a informací, čímž je vlastně jako marginalizuje. No, na nějakou dobu samozřejmě. Když jste o těch stranických trestů, tak on potom ten třetí den má jako závěrečný projev jako za tu stranu Hendrich znovu. A tady přesně máte jako nějakou emoci v té brožuře. Otázka je, kdo jak reagoval. Já konstatuji, že Hendrich na úplném konci říká: stranická delegace vyslovuje toto své stanovisko a obrací se v důvěře na účastníky sjezdu, aby vyvodili z dosavadního průběhu důsledky a přispěli v závěru sjezdu k jeho pozitivním výsledkům, neboť došlo k pokusům politicky zneužít sjezdu a vytvářet atmosféru proti úsilí řešit otázky nastolené v rezoluci 13. sjezdu. Děkuji. Závorka, potlesk. Teď nevím, jako kolik z těch 300 lidí, co tam zrovna sedělo, nebo skoro 400, jako reálně tleskalo, ale někdo měl potřebu do té brožury přece jenom za Hendricha dát jako do závorky potlesk. Já vám ještě přečtu tady takový tři myšlenky z jiného projevu, který není na tom sjezdu spisovatelů, ale týká se to. Čím silnější strana, tím velkorysejší může být. A nebo cítí se strana skutečně tak ohrožená projevy skupiny spisovatelů, nemohli by si to lidé vykládat jako projev slabosti? Jsem přesvědčen, že za daného stavu věcí by neposloužilo zájmům strany, kdyby Pavla Kohouta a tři ostatní spisovatele vyloučila ze svých řad, protože by to, jak znám smýšlení v širokých vrstvách naší inteligence, bylo chápáno jako zostření kurzu vůči celé inteligenci. Odstranění tohoto ventilu kritického bude nutně mít za následek zvýšení přitažlivosti nepřátelských propagandistických zařízení v čele s vysílačkou Svobodná Evropa. Tak to o sjezdu na tom plénu UVKSČ mluvil František Kríkl. Tak já tam měl Zápotockého, už se tam dostal. No ne, z jednoho prostého důvodu, protože on vlastně nesouhlasil s tou kritikou těch spisovatelů, nesouhlasil s tím postihem, ale zároveň říká, nezveličujte to, teď je to jenom sjezd nějakých spisovatelů. Ta strana musí být silnější a větší než oni, jestli se tady hroutíte z toho, že vám nějaký Kundera s nějakým Vaculíkem říkají něco, tak jste špatně. Vy musíte být silnější než oni.
To je přece jako nesmysl. Zároveň musíte být natolik velkorysí, že nemůžete postihovat vyloučením ze strany a perzekucí. Protože to prostě, ano, kritizujte soudruzi, my si to rádi vyslechneme, pokud máte pravdu, napravíme, nazdar. Jako, jo, takhle se, jako, tady se ukazuje slabost té komunistické strany, na kterou ti spisovatelé poukázali, ale zase se nám tam vrátí ten Mňačko mimochodem, protože i v roce 67 se na sjezdu řeší Mňačko, který to lovu, ale je v Izraeli v exilu. On má svůj postoj k naší protiizraelské politice. No a ten Hendrich tam přímo jako upozorňuje na to, že Literární noviny se vyhnuli odsudku spisovatele Mňačka. Jak si to mohli dovolit? Tady po takovýho jako spisovatele, který se chová takhle k režimu našemu, ke státu, že odejde, vy ani nepokáráte. Jako, i Mňačko se znovu stalo. Máte tam tu svoji roli, kterou jste nesplnili. No nicméně, já bych vlastně v rámci toho... Je to poslední záchvěv, kdy spisovatele jako spisovatele mají vliv v české společnosti, nebo to ještě někde pokračuje? Je to poslední viditelný záchvěv a možná další záchvěv bych nechal klidně dneska do bonusu, protože mezi lety 17 a 67 jsme projeli 50 letku, ale před námi je Charta nebo rok 89.